Krásný den, já vás tady vítám na stránkách Tvoříme mandaly a tečkované obrázky. Já se představím pro ty z vás, kteří mě ještě neznají. Mé jméno je Jana Šandová, já jsem malířkou a lektorkou. Nesmírně ráda maluju a tvořím metodou dead painting, neboli tečkování. A tečkování, to je vlastně úplně nádherný způsob relaxace, kdy kladete jednu tečku vedle druhé a můžete si vytvářet obrázky, malované mandaly, tečkované mandaly, nebo můžete vlastně si tímto způsobem malovat i kamínky, velmi oblíbené v současné době. A já nesmírně ráda, kromě toho, že tečkuju a vedu živé i online kurzy tečkování, tak nesmírně ráda inspiruji ostatní k tomu, aby byli tvořiví, aby tvořili i oni. A proto vlastně připravuji tyto stránky Tvoříme mandaly a tečkované obrázky, facebookové stránky i stránky o tečkování, dotpainting.cz. A proto pro vás připravuji tato živá vysílání, kde hovořím o tečkování. Je to proto, abych vás inspirovala. Takže určitě se podívejte i na další videa a určitě se podívejte do galerie na obrázky, které jsem vytvořila buď to já, nebo ostatní účastníci kurzu, najdete je tady pod videem. A v tom dnešním vysílání já bych ráda mluvila o obrázku, který je velmi oblíbený, a to o květu života. Já jsem si tady připravila tři obrázky, které mám. Jinak tento obrázek se vlastně tvoří i v online kurzu tečkování, je to jedna lekce. Obrázky. Tak, první obrázek, který tady je, květ života, který v současné době tečkuji, maluji a dotvářím na zakázku. Ještě není úplně hotový, zbývá, můžete schválně hádat, kde ještě chybí dotečkovat. Já ho dotečkuji a potom vlastně ještě chci dozdobit kamínky. A takže to je jeden z obrazů, který nyní tvořím. Další vlastně, ten květ života, vy nemusíte dělat jenom samotný květ života, ale můžete vlastně ten květ života zakomponovat i do dalších obrazů a obrázků. To je tady další nedodělaný obrázek. A nebo ještě tady mám poslední obraz. A to je vlastně obraz, který jeden z prvních, který jsem vytvořila. Je to obraz, který visí u mého syna. A pokud se na to podíváte, tak k tomu, abyste vytvořili tento obrázek, tak nepotřebujete vlastně žádný speciální talent, nepotřebujete téměř nic, stačí vám plátno, nebo já používám desky, tečkovadla, akrylové barvy, správně si naředit ty barvy, abyste mohli vytvořit jednotlivé tečky. A potom už stačí jenom ponořit se a tečkovat a vytvářet si obrazy a obrázky s tím, že tady vlastně jenom tečkujete a tečkami zároveň i vybarvujete. Tečkování, jak už jsem říkala, tak k tečkování nepotřebujete žádný speciální talent, ale je to nádherný způsob relaxace. Je to určitý druh meditace nebo terapie, kdy nejde o to jenom vytvořit ten obraz nebo obrázek, ale jde o to i naladit se na sebe, to tečkování si užít. Já vždycky říkám, že důležitá je i ta cesta a tímto způsobem se vytvoříte krásné a nádherné dekorace, obrazy, obrázky domů, nebo si můžete vytvořit i dárky pro své blízké. Tak, já doufám, že jsem vás inspirovala k tomu, abyste byli tvořiví a abyste tvořili, abyste tečkovali. A budu se těšit na další živé vysílání tady na stránkách Tvoříme mandaly.